A mám pocit, že zbrojovka to má takové jako až příliš snadné, to na mě působí. Tak snadný, no tak myslím si, že vedete máme... o více než 10 bodů. Myslím si, že jsme nejbohatší klub. Jo. No, jako vůbec, jako v republice. Aha. Čím se to měří? Srdcem. Aha. Takže asi to budou peníze, asi to bude ten kádr a je to poskládaný tak nějak z těch i třeba bývalých dobrých ligových hráčů a plus doplněný našima klukama. Aha. Takže já jsem spokojený zatím a já si myslím, že za 14 dní máme derby z Líčňo. Jo? To je velký derby. A to si myslím, že už bude takový ten řebíček, že už všem řekneme, že už nás můžou vítat do první ligy. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.